Jo. Kamo! Yes. Kamo, já jí zabil. Nice, děkuju. No teď dva dobíjáme ze spawnu, takže s tím pikem bych to viděl. Já jsem mu dal zase... Mám ult, jo? Tak... Nemám. Nice. Nice. Hanzo na pointu. Nice, dead. Zase hot za play of the game. No jo. Dělej, nech se nahytal, tak mám zlatý hýlek. To prdele, tam mej, proč Štěpáne, proč tam měl tu zem tyhle, po tom, co jsem zaútil? Ty jsi tam útil? Ty vole, to mě nemělo pinnout, to mě nemělo pinnout. Kámo, kámo, čím na tohle, budeš milovat tenhle play of the game. Reaper do prdele. Jde se furt chargeovat na mrtvý Elias, ne? Oh. Ono to dřív šlo, ale ty vole. Ty vole. Ještě pár trošku je to lát, no. Nalítni na ně, nalítni na ně, ať se nehybe ten pilot. Ty vole, kdybych měl video, kurva. Tak jí piknu úplně. Čum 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 čum. Jak jsi to chtěl přeskočit a zavrhl se tam botem.
To se stalo. O ten oblouk prostě. Já jsem nahoře a můžu tam skočit no, na poslední chvíli na overtime. Jo, no, udělej to tak. To tam nikdo jiný ještě. Běž tam, běž tam. Hážu tam ulty, zkus tam nějak vymrdat. Ty nic. Jo, myslím, že docela dobře. Kámo, já jsem byl hrozně daleko, musel. Pachaj, pachaj, půjď overtime, běž na. A je podle mě mrtvý je toho Reinhardta, pak to vykosí. Potřebujeme toho Fista zabít. Mám ult, jo, mám ult. Vykosíme to, Adame? Můžem. Ale bacha, máme toho Fista zadech, není bezpečný cokoliv dělat, kolik tady je, prostě. Ale teď je ulti, ulti je. Trubej. Nice, kill nice. Nice, nice, no tak chodí po jednom jako na porážku, že jo, přímo do tady toho koridoru. Nice. Jsem ho ani nenechal to hooknout, ty vole. Wow, teď jsme tam skoro, my přišli jako na porážku. Bitch!
JRPG. Jééé, vyskoč, Máro. Do prdele! Listen, it's what you hear it, listen. It's what you hear it, listen. X gon' give it to ya. Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to ya. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop, my problem's stainless steel. No hard getting busy with it. But I got such a good heart that I make the mother wonder if you did it. Damn right, can I do it again? Cause I am life, so I got to win. Break bread with the enemy. No matter how many cats I break,